Zdravíčko, dneska mám pro vás video, které je mimo všechny mé série a je o minihře, Minecraftové minihře, která se jmenuje Minecraft Bingo. Tady mám bingo kartu, ve které musím nazbírat ty předměty a potřebuju vytvořit buď nějakou řadu, nějaký sloupec, nebo jednu z těch dvou hlavních uhlopříček. Nazbírat ty předměty, tím vlastně vytvořím bingo, tím propojím. Jo, čili nahoře například hopr, koleje, sedlo, liána a polívka. Tak když těchto pět věcí nazbírám, tak jsem vyhrál. Nebo svislé, nebo uhlopříčně, jo, pět věcí. Karty se generují náhodně a je to na čas. Tady už mám 63 sekund uběhlo a já teda se do toho hned vrhnu a budeme si případně dál povídat a vysvětlovat během hry. Ježiši. Já to zas tak extra na čas teda neženu, ale je to dost dobrá hra na třeba, když máte jenom hodinku čas a nechcete rozehrávat v Minecraftu žádné velké věci, tak tady to je příležitost. Takže podíváme se na kartu ještě jednou. Co tu tak všechno se dá. Liány, skleničku vyrobím z písku, jasně, ze štěrku by šel ten, zabít creepera, nějaké sazeničky, vajíčka, no zrovna tu mám slepice, ale vlastně zabíjením z nich vajíčka nepadají, oni je vypouštějí, ale tak aspoň, že nějaké jídlo. Vajíčku by to spíš někde mělo ležet. Hej, slepko. Normálně ty hry trvají tak 20 až 40 minut, že prej. Ale já teda, když extra nespěchám, tak do hodiny to většinou dohraju. A zajímavé je na tom to, že se dá ta hra hrát takovým, jakoby to než umlátím ovci asi. Jinak je to verze 1.8.7, poslední 1.8, takže z ovcí padá maso. Ten mod, on to není mod takový klasický, jako znáte, je to celé do vanila Minecraftu udělané přes command bloky, takže všechno, co k tomu musíte udělat, je stáhnout si save a ten save použít. V tom saveu je všechno, nemusíte žádný forge, žádné nějaké Java věci experimentovat, je to prostě jenom save do Minecraftu. No, ale což jsem zamluvil, je, že tu kartu, bingo kartu, to generuje buď náhodně, anebo se tam dá zadat jakýsi seed, který je čtyřmístný, není to Minecrafty seed, ale je to prostě seed pro tuhle hru. A v tom případě vás to umístí vždycky, ten seed definuje, že vás to umístí na stejné místo a se stejnou bingo kartou pokaždé. A můžu vám pak dát do popisku odkaz na... Tohle myslím taky mám sehnat? Ne. Odkaz na web, kde se lidi vždycky se domluví a vyhlásí se tam týdenní seed na ten daný týden číslo, které všichni hrajou, tudíž všichni hrajou stejnou verzi, stejnou hru a jde teda o ten čas, je tam žebříček, že jo, kdo nejrychleji to prošel, kdo nejrychleji sehnal pět věcí, které tvoří řadu sloupec nebo uhlopříčku. A navíc jsou tam k tomu i videa, takže se můžete podívat, jak přesně to ten nejrychlejší týpek třeba zvládl, jaké finty použil a tak. Myslím si, že to může být dost užitečné. A tak. Takže klasika, začátek, survival, nasbírat dřevo, udělat si nástroje. Další věc je, že to celé, jestli jsem to dobře pochopil, tak se to celé odehrává na uměle vytvořeném světě. Tady jsou udělané jakoby umělé mikrobiomy, že ty biomy zdejší jsou menší, než abych se jich tu veslo na menší plochu hodně, tak je tu, ty biomy jsou menší a je tu drasticky větší počet dungeonů a jeskyní, dungeonů hlavně teda tak. A právě se počítá s tím, že jo, když to máte stínou za 20 minut, tak se počítá s tím, že věci jako diamanty, emeraldy nebo nějaké tady jo, drahé věci, které tu budu mít v té kartě, perly, emerald a takové, že se dají najít v bednách v těch dungeonech. Takže
je třeba chvilku na povrchu nazbírat věci, které člověk asi očekává, že se mu budou hodit, ale pak už se to chce vyndat do dungeonu. Jo, houba, hele, a liána vlastně, jenomže liánu na tu potřebuji enchantované nůžky, co, tu nedostanu. Ale mám tam knížku, bývají tam, já už jsem to hrál asi třikrát zatím, takže už mám představu trošku, jaké věci tam bývají. Aha, knížka tu tentokrát není, takže nemusím blbnout tady s těma věcma. Předpokládám, že ani náhodou ten není tu. No, sbírám pro jistotu, je tu cihla, cihla to myslím je, co? Jo, a na to by to chtělo jíl, a když budu mít štěstí, jo, ale udělám si teda nástroje zatím, aspoň nějaké elementární. Za chvilku padne noc stejně, takže co upotřebím, tohle dřevo nejdřív. Takže tradičně krafťák. A udělat si nějaké dřevěné nástroje aspoň pro začátek. A přemýšlím, jestli to budu hrotit, jestli si udělám jenom lopatu a nebo spíš jenom krumpáč, abych se s ním dostal ke koblu. A víc zatím nebudu dělat a prokopu se prostě klidně dřevěným krumpáčem ke koblu. A pak teda už si udělám koblové nástroje rovnou. Tak. V zásadě mi stačí 3 cobblestony, abych si pořídil cobblestonový krumpáč a pak už budu pokračovat dál. Mám tři, že? 4. Tak si můžu už udělat rovnou jich víc. Tak to. A krafťák zůstal zde. Hele, prase. Budu potřebovat jídlo, takže to se hodí. Tak, jak jsme na tom časově, no? Stoupá teprv nebo už klesá? Nevím. Tam jsou další ta spousta prasat, jak vidím. Takže teď přejdu na ty cobblestoneové nástroje. Dělám si i meč cobblestoney. Ne. Takhle. A lopatu a sekirku bych taky ještě rád stihl. Jo, a na sekirku nemám. S tou udělám samé planky, až už se mi to... Aha. Tak s tímhle asi zatopím za chvíli. A sekirku ještě jeden. Můžu dřevem zase ještě jeden kobl. Pojď. Hele, železo, super. To myslím dřevěným nevykopu a na to potřebuju cobblestoneový, ne? Nástroj snad. Takže a teď teda jsem říkal, jo, sekirku. Tak. Tím mám základ. Takže si hned vezmu ten krafťák s sebou. A... Mám tam Inksek, jestli si vzpomínám. Jo. Takže jak ho získám, tak uvidíte efekt, jaký to dělá. Teď jsou tu Inkseky, ještě tu leží. Jakmile je vezmu, oni jsou 3, tak jeden z nich mi zmizí. A bude... Vyletí na chejtle a mám jeden item. Jo, 525 sekund to trvalo a mám jeden item. Mám tady jen 2 Inkseky, protože ten jeden si to vzalo jakoby na započítání do toho binga. A teď můžu aktualizovat tu bingo kartu tím, že budu držet Q. Držet. Q je zahodit, zahazovací klavesa, ale to nevadí. Držím a jsem zpátky a mám jeho Inksek vyznačený, že už teda je objeven. A teď už můžu ty Inkseky zahodit klidně, nemusím je mít, můžou mě myslím i zabít, už je prostě Inksek započítán. A tady je písek, co? To není jíl. Není tu někde vidět jíl, abych měl tu cihlu. Tady někde naproti, nic. Jo, tohle je jíl, haha. Paráda, takže cihla bude. Měla by. Stoupej, tak ještě pro jistotu, co já vím. Vezmu si toho vícero. 32 půl steku. Pravděpodobně jich tolik nebudu potřebovat. Ale zatím to na ten čas netlačím. Chci si trošku vyzkoušet a se kryš. Naučit se
jakoby jak moc budu potřebovat věcí, získat odhad, co všechno potřebuju a co už je zbytečné. S čím se nemám tahat. Zrovna teda tentokrát knížku zhánět, ale myslím, že tam byla ta zhoub polívka. Když se nepletu a nevím, na to jsou potřeba obě barvy hub, nebo stačí to udělat třeba ze dvou hnědých. Už se blíží noc, nazbíral jsem tak na vrchu, co asi se rozumně dalo, písek jsem sbíral, nevím. Pozbírám si ho raději a někde bych se zakopal dolů. Ale kde? Tam je čarodějnice dokonce, uf. Asi radši nic. Kostěj, tak pojďte. Já jsem tam nechal to železo. Hele, takže kost tam byla asi taky. Teď mi to započítalo druhý předmět. A dokonce ten pustil i luk, se mi zdálo. Ne. Dobře. Takže já jdu kopat. Někde najdu lepší místo. Tady ještě štěrk a štěrk tam byl, protože to chtělo flint. Takže ještě sem, tím získám třetí předmět. Pojďme na štěrk. Mám ho. Jo, mám třetí předmět. Tak. No a já jdu kopat. Nemám ani torčky, takže asi budete trošku pod mě. Další věc, co tenhle mod, nebo tato minihra umí multiplayer, že teda chodí týmy, dva týmy proti sobě, každý má bingo kartu a ty bingo karty jsou stejné, pokud se nepletu, obě skupiny mají stejné a je tam několik režimů a líbí se mi tam, je tam jeden režim, kdy obě ty týmy mají teda stejné karty a můžou si navzájem přerušovat ty pětice. Já teďka ještě se podržím kve, ať se mi započítají ty nové všechny tři věci. Tak, takže mám tohle zatím. Takže no, diamantovou hoe, to je těžko. Emerald taky bude problém, to blbě vychází, tam zrovna nic moc. Dobře. A ty dva týmy, a že tam funguje ta věc, že vlastně když jeden tým sbírá nějakou třeba řadu a už to má skoro celé, tak ten druhý tým může tu věc, kterou oni mají v té řadě a ještě neobjevili, objevit první a tím jim tu řadu celou zkazí. Oni už ji nemůží dokončit. Je o něco jako piškvorky, že vy tam dáte svoje kolečko mezi jejich křížky. A tím pádem jim zabráníte v dokončení té řady. Takže si navzájem ty týmy musí tajit, co už objevili a podobně. Strategicky to vymýšlet. Myslím si, že bych si mohl někdy v budoucnu tohle s někým zahrát někde na serveru. A já si teda vyrobím nějaké torčky ze dřeva, že jo, z klasického se to dělá, já toho dřeva moc nemám, no. 11, něco, co mám, co bude více skladné. Myslím si, že tak a že se zbavím tohohle krumpáče. A bude to stačit aspoň na jeden a zbytek bych tam dal asi tohleto ještě spálit. Půjde to. A případně ještě tyčkama, abych to zachránil. Tak, byla tam, jo, to asi nevíde, dám je tam. Byla tam sklenička tam byla, takže si rozstavíme písek a udělám si skleničku. Mám toho dřeva málo, ještě jsem měl potěžit, než se vydám do podzimí. Ale uvidíme, no, když tak se zase vykopu nahoru. Takže tady z toho si udělám nějaké torčky, neudělám, nemám dřevo. Tyčky mám tam. No, toho dřeva málo, já půjdu ještě nahoru, se vrátím. A udělám si přece jenom více dřeva, to bude chtít. Aha, a opeču si. Mně stačí tři vlastně. Na
skleničku. Tady dáme opékat. Ze skleničky vyrobím lahvičku. Jednu mi to hned sebere z těch tří. Udělá to fí. A mám teda lahvičku. Fajn. Pak tu máme klej. Ta cihla se dělá taky, že se to myslím upeče jenom jeden klej. Jo, a došlo mi zase palivo. No, takže já jdu ven do noci a jdu něco tady posekat. Jak moc jsem od všech stromů. Tady moc nikam nevylezu. Jo. Tady by to šlo. Dobře. Kolik máme? 950, to znamená 10 minut, 10 a půl, 15 minut asi. 960 sekund. A už mám 4 věci, to je skóre. Peklím 4. Vpravo uprostřed, tak to je vlastně skóre. Když hrajou ty týmy proti sobě, tak se tam dá vyhrát i přes skóre. Myslím, že kdo první nasbírá 15. Máte 15 věcí a žádná z nich nic z toho nevytvoří tu pětici, tak přesto jste vyhráli. Tak nějak to myslím funguje. Jo, pavouk, možná nějaké vlákna. Ty jo, ty se se mnou nebavíš? Tu jsem. No dva hned. Najednou, ty jo. No pojď. Dobře. Ano, takže vlákno tam bylo taky. Si to nepamatuju. Takže výborně. Ukažte, co tu máme. A vlákno, ne, jo, ten pavoučí, aha, oko. Co by tu šlo, ještě pak creepera, jasně, no, vajíčka, ty tu nenajdu zatím. Ještě jdu kopat. Slyším skeletona. Tu je. Nazdar. Nevidí, jo? Tak. A když už tu jsem, tak skopnu tohle. Tady je to takový biom na vyžhadku jako stvořený. Jo, tady ještě, no, tak pojďme. Dalo se mi, že slyším nějaké kroky, nikoliv. Co to tu je, jabko, super, jabko tam myslím bylo. To mi ani nedošlo, že duby a jabka. Šup, bude? Jo, fí, výborně. Už mám 6 věcí, no. Akorát, že asi žádné z nich, tak to zase aktualizuju. Držet, držet, nepouštět, tak jak to, o, takže koleje a diamantová ta, nebo upéct cihlu, tu už bych uměl, ten lapis se dá najít a emerald, no, leda, že jo, vyobchodovat, nevím, jestli tu jsou nějací vesničani, vyobchodovat s tím, nebo najít někde v Extreme Hills biomu. No, takže diamantová hou, tam už pak kolej vyrobit, to se dá po chvíli toho kopání, že jo, se najít, tady je creeper, ne, po chvíli kopání se dá najít, železo i dřevo mám, jsem na tom teda s tím dřevem 47, tak ještě tady ten, ou, jde po mně, ještě, tak, čili link, ničím si sekirku, já vím, zbytečně, když s ní kopu listí a hlínu. Tak, tak já myslím, aha, ještě creeper z něho bude na ten střelný prach. Takže ho zkusíme. Něco jsem teď zahodil. Klasický problém s ovládáním. Vidíte tu něco? Ne? Jo, tady je. Jo, lopatu, nebo co to bylo. Tak pojď, creepře. Ve vodě vlastně nevybuchuje, asi vybuchuje. Hovado. A ubral mi škaredě. Takže ani střelný práh a ještě takhle. No. Myslím, že se budu muset brzo najíst. Tak jo, takže jdeme tohle si, jak to tu dopadlo. Tady nic a tady taky nic není dobře. Takže to si vezmu sebou. A to si vezmu sebou. A jdem se kopnout někam dolů. Na úroveň diamantů bych mohl teoreticky, abych tam našel, mohl vyrobit tu
motičku diamantovou, teoreticky. Právě to je zhruba 20 200 sekund, čili 20 minut. Běhlo. A možná někde tady bude buď jeskyně nebo ten dungeon. Takže směr zatím podle zvuku mám dobrý, ale asi níž. No. Já myslím, že dobře. Kde jste? Jo, myslím, že se blížím, je to dobrý. A tady cobblestone, takže tady bude dungeon. Jo. Takže to obhlídneme, jak to tu mají. Ukažte se. No jo. Zombíčci. Nazdar. Pojďte si. Vás tam je. Oni se nemůžou. Já si to můžu klidně takhle zvětšit. No, ještě ty. A šup. Tak, pěkně. A opuštěný důl, hezky. Ten jsem tu ještě nenašel v tomhle, v této minihře, takže velká bedna, paráda. A jdi tak. Aha, já mám plno. Tak se zbavíme cobblestoneů, nějakých těch sazeniček, semínek, štěrku, tohle tam taky asi nebylo. Gunpowder, jasně, ten potřebuju, fíjí. ID tagy mi to taky už odečetlo. Ne, ID tag to tentokrát není. Aha, taky tam často býval v těch dvou předchozích hrách, zaktualizujem. Tak, co tu máme z těch věcí? Aha. Už se mi to plní pěkně. Dobře, ale vždycky to špatně. Teoreticky, no, jídlo se bude hodit, to si vezmu, tohle taky zvládnu, jabko by se hodilo, to nevím, jestli tam bylo, bylo tam sedlo, sedlo si vzpomínám, že tam bylo. Kosti potřebovat nebudu, bude ví, super. Ten ID tak jsem si teda vzal a nic to neudělalo, železo se bude hodit a redstone taky, čeho se zbavím. Pavoučí insek. Redstone si vemu, zbytek tu tedy nechám. Co tu máme ještě z těch... Z redstoneu složím kompas, to bych zvládl. Rybičky, jo, jo, sedlo. Sedlo teda zaktualizuju. Tak, sedlo mi to započítalo a už jsou tu jenom takové to různě železné a podobné věci. No, uhlopříčku bych zvládl. Vozík, cihla a hopr. Akorát to chce teď dostatek železa na to. Jak jsem na tom, jedno železo, aha. Tak to tu všechno tak, takže železo. Železo v dolech by se mohlo dát najít, si myslím. No, akorát najdu bez tak ty pavouky jeskyní. No, tu je teda rozpadlé. Tím pádem se nemusím starat o dřevo vlastně, tady teďka v dolech. Kde si? Odkud tě slyším? Tady si, no vidíš. Posledních 12 torček a uhlí, je to dobré. Jsou nade mnou nějací, to jenom slyšet. Takže si vezmeme uhlíčko. Zdar. Co ty tu? Pojď, zombidlo. No, vidíš. Uhlí nevezmu, zase mi něco zavazí. Čeho bych se zase teď zbavil? Gunpowder už mi to započítalo. Nepílím-li se, jo. Takže ten již netřeba. Tam bude díra pod tím, nebude? Nebude, aha. Dobře. A tady je těch pavučin moc. To není dobře. Tam budou. Bez brnění a ještě s takhle narušeným zdravím. Já si dám ten mutem. To by mělo akorát asi 8 během 25 minut. No, to je hezké, ale už ho slyším. Oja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 j
Hraju na normál, to by mě myslím nemělo zabít. Každopádně jdu pryč od sadího koleje, koleje mám taky v seznamu. Tam to svítí, tam bude asi láva, železo, výborně. Tak, ale já chci koleje. Paráda, vyletí rachejtle, já nevezmu, zase mám plno. Takže, co si dáme pryč? Písek, jo, paráda. Zaktualizuju. Tyjo, tak už jenom ta diamantová, ta by se hodila. Kopačka. A měl bych to. Ale tu nebude tak jednoduché sehnat. Takže železo hlavně, abych si případně mohl vyrobit ten vozík a hopr a taky bych mohl být za vodou. Aha, pořád problém s plným koleje už potřebovat nebudu, s plným inventářem. Tak jdu dál. Co tu kde máme? Nazdar. Stejně umřeš. Ojoj, tady budou padat z hůry. Ježíš. No. Tak tady to je husté. Tam by mohl být nějaký dungeon, že jich je tam tolik. Ale nevím. Creeper se do toho zamíchá. Ten je dobře za rohem, výborně. Ten mě nevidí. Super. Moc hezky. Joj. A už je za mnou. Yeah. Ha, ha. A můžu znova. Víceméně. Přišel jsem o všechen inventář. Zůstaly mi teda bingo věci, zabingované, ale jsem někde úplně jinde. Nemám žádné nástroje, nic, takže můžu začít lehce znova. Takže dřevo. A ze dřeva nástroje. A pod zem hledat diamanty nebo tak. Jsem si měl udělat tu cihlu. Poučení je asi dělat ty věci co nejdřív všechny, aby už byly zapsané v tom bingu a mohl člověk umřít a nepřišel o ně, protože mohl už se mít cihlu udělanou z toho jílu. Ale šetřil jsem si, že vypalování naštěstí tady nějaký je. Tak pojďme jenom rychle jednu kostku. Tak, stoupej, stoupej. Dřevo ještě trochu. A jeden klasika. Crafting. Crafting položím, tyčky, tak z tyček si uděláme krumpáč a s krumpáčem rychle pro nějaký kámen, tu něco bližšího, tady za rohem něco je, tohle si vemu, ať se tu případně nemusím vracet. A tady si můžu kopnout kobl. Takže mám na krumpáč, mám na lopatu, mám na meč a ještě tři na sekírku. A jeden do zásoby a dva do zásoby. Tak. Takže opět položíme. A sada. Lopata, sekírka, ne, krumpáč a meč, tož, tak, a co ještě, takže to mám všecko, s tím můžu zatopit, jo. Já si to tu ještě nechám a ještě si kopnu na furnejsku.
2, 4, 5, 6, 7, 8. A jedna rezervní. A už se zase stmívá. Takže si udělám furnace. A budu doufat, že bude stačit ten krumpáč na vypálení kleje jednoho aspoň. Nebo ho spálím a nic z toho. Vypadá to, že by to mohlo vyjít. Mám cihlu. Tak. Fifi. A mám další item. Načtu si itemy zase kvečkem. Nevím, jestli musím držet tu... Jo. Fakt, ten tahou, no. Nebo uhlopříčky, jo, uhlopříčky taky pěkné, už jenom to železo teďka taky by mi to pomohlo, už bych mohl mít. Tak ještě, je, hele, zajíc. Nebo králík, nebo jak to, vezmu si tady to dřevo schválně, protože to už mám. Ne, to, co to je dub, to není to, co jsem, nebo dark oak, jo, dark oak, dobře. Abych neměl zbytečně steky různého dřeva, že by to zabíralo zbytečně příliš mnoho místa v inventáři, takže chci mít jednotně všechno dřevo dark oak. No a tma už je značná, vy už zase pomalu nic neuvidíte. A já nemám torčky, zatím nemám uhlí. Šup. Teď už by mohlo stačit fakt najít jenom dostatek železa. A mohlo by to být OK. A creeper. Do vody, dej mi jídlo nějaké, hej pane zajíci. Dá se polívka vařit z těch velkých hub nějak, že bych nasekal tu hmotu? To asi nejde, že? Z toho nepadají malé huby, asi teď nejsem jistý, jak se vlastně chová velká huba. Uvidíme. Creepera, že jo? No jo. Tak pojď do vody, tady bys snad nemusel způsobit paseku, co říkáš. Wow. Mohl, to mám špatné představy. On neníčí věci, když je ve vodě, ale život mi klidně ubere. Tak, co ještě? Na závěr bych pak vám ukázal, jak se vůbec ta hra, jak se to spouští, protože tam je taková docela složitá úvodní místnost, která je ale velmi dobře popsaná. Nepotřebujete žádný návod, všechno to je fakt pěkně na tabulkách a logicky a tak, mají to pěkně vymyšlené, musím pochválit autora, myslím, že Lorgon, nebo tak nějak, pletu si to s českým youtuberem. No, uvidíte, v odkaze bude autor uveden. Takže takhle bychom to jakž takž měli, tam je zombík. No, tady nemá cenu asi už dál vymýšlet a jde se teda dolů. Ježíš, tady se teď urodilo. Creepři a skeletoni a další. Tohle a tohle. Ještě jsem si měl vypálit možná nějaké uhlí na torčky, ale padá moc od zatím. No potěž. Slyším zombíka. Zombí zleva. Zprava dobrý. Zleva zombí. Takže je tma, já udělám teda, jo, mám teďka toho dřeva už víc trochu, tak to by mohlo. Já bych si ještě udělal, nevím, teď myslím, že optimální jsou tyčky na spalování, že to je nějak nejšetrnější, nevím, kecám. A spálíme si teda nějaké to uhlí, dám tam tak půlku pro začátek, tak. A kopu dál, proto se pak můžu vrátit, navíc to teď chvíli svítí, tak kousek uvidíme zase.
dodáli. Díl bude delší, 40 minut odhaduju, no přes 40 minut vlastně, už teď to má skoro 40. No záleží dost na štěstí, jak se povede ta bingo karta prostě trefit. Někdy by to mohlo být těch 20 minut, tady už zas tmá co. Zatím tu nic není, prostě kopu pořád dolů. Tady už by kousky nějaké mohly být. Vezmu si půlku a vyrobím si 16, to by šlo. Tak tady na mě nemůžou vlastně, tam je malé okýnko, kolik ještě. Já tam dám ty tyčky k tomu zpátky, torčky na pětku, jak je mým zvykem, a můžeme kopat dále. A já jdu dolů. A voda padá, padá, padá. Takže nic, žádné jeskyně, žádné železo, uhlí, zrovna teda chudý kraj jsem trefil. Jak jsem vysoko, jsem 41, no, tak to by šlo, uhlí, železo by tu mělo být, uhlí taky. Ani žádný rachot, že by tu byla jeskyně, že by byly slyšet příšery. A pavoučci. Tak to by něco mohlo být. Umřel podle zvuku. No, ale je jich tam asi víc. Jsou taky vlevo, tak já si zajdu pro zbývající torčky a půjdu je zkusit. Jo, a mohl bych si upéct nějaké maso ještě na cestu. Jo, uhlí mám, takže si tam dáme rabita. Už jde nějaký zombík, ale neprojde. Co to maso? Asi nechci jen. Tak, takže máme jídlo a další, jo. Zbytečně si na vás opotřebovávám meč akorát. Takže ještě, jo, ještě udělám z toho zbytku torčky. A tu mám jídlo, tohle nechci, tady mám dva staky koblů, dřeva mám dost, krafťák a tak, takže teď to tady rozkopu, čímž by se mi mohli dostat dozad a zkusím najít, tušíte kolik dává králík, a typu že 4, takže ještě počkám, až budu mít ještě o, já mám jabko, ne, jabko jsem měl předtím, ha? Že bych si dal jabko, já jsem měl i zlaté jabko předtím, které by pomohlo asi. Teď tu ti pavouci nejsou, takže bych je slyšel až z povrchu. Tak já jdu dolů. A jsou. Otázka kde? Jestli jsou třeba níž, víš? Uvidíme. Jo, já zase a hlína, že by něco významného. Že by to byla významná hlína. Důležitá hlína. Státem chráněná. Za chvilku mi dojde krumpáč, ještě furt ani uhlí, ani železo. To je fakt pešek. Myslím, že to utichá, že se vzdaluje. Tak a je po něm. Takže si vyrobím další. Stále ještě cobblestoneový, protože železo stále ještě nenalezeno. Jak s sebou, torčku. Myslím si, že jsem pavouky už přešel, že jsou někde nade mnou podle zvuku. Čtyřicet minut. Slyším lávu. A konečně uhlí. Tak to si vyberu. Ale železo by to chtělo.
Kolik je kolem? Hopper je 5 želez a minecart je taky myslím 5 a už je tu železo. Takže asi 10 želez by mě mohlo zachránit plus dřevo, které mám. A mohlo by být bingo hotové. Jestli se nepletu. Tak pojďme železo, hurá. Mám plno, ne. Tak, takže jdeme dál. Jak jsem vysoko, výška 15, no. Nepojedu až na bedrock, skončím na 11, klasickém diamantovém úrovni, o jednu nad hlavou. A zkusím nějaké i diamanty, takže 12 by to mělo být a tady bude 11. Jo. Tak. Zase zombies někde zleva, tak to můžu vzít vlevo, proč ne, je to jedno, když dělám v podstatě, ne branch mine, ale mine. Za chvilku zase dojde krumpáč. Ale železo si šetřím, nebudu si dělat železný krumpáč tentokrát, protože je tu šance, že bych mohl s železem už to celé dokončit, takže a redstone, výborně, ten se hodí na kompas, pokud by bylo třeba vyrobit kompas, ten tam byl taky. Ale to nezvládnu tímhle, co? Nebo ono to praská, ale z toho redstone nevypadne při cobblestoneovém. Aha. Krumpáči, tak to je otázka. 10 železa, tak to by mohlo jít. Podíváme se na to. Hopper a minecart. Jo, jo, jo. To by šlo. Tak já to jdu zkusit vycraftit. Jestli si to nějak pamatuju trochu. Ne, vycraftit, vypálit nejdřív. Vlastně železo musím vyrobit. No, jsou tu blízko, tam bude dungeon. Teď se mi tu namnoží, jak tu budu stát poblíž. A když se pak rozhodnu jít dál, tak bude problém. Takže vyrobím si železo. A postavím to, no. Mám tam zkusit se někam kopat? Aha, je tu dungeon, je to tak. Bych si to udělal opatrně, abych je nevypustil. A v klidu je někde zhora vraždil, pokud tam nebude jeskyně. Tak by to nemusel být takový problém. Tak, tady je pravděpodobně okraj. Tak to otevřu a podívám se na to. Tak co? Co tady v rožku? Co říkáte? V rožku nic, dobře. Mám pocit, že slyším zhora to. A? No jo, hezky hoši, hezky jste se tu namnožili. A dokonce i creepera tu máte, to mocného. Ježíš, to mi ani meč snad nevystačí. Ježíš Maria. Tak to je dav teda. Wow. A už je to tady a to jsem nechtěl. Stihnu to zavřít. Tak to bylo halus. A odpálili bez tak bednu. Leží tam železo, no to je bedna. Železo, redstone a tak. Ale asi i ten, asi i spawner. Mám tam skočit, co myslíte? Teď tu byl Kostě. No jasně. Je tu Kostě stále. Tak. A já jdu rychle zpět. A radši se tu zase trošku zabarikáduju. Tak, jak to tu vypadá? 10 železa, teď už 11, takže paráda. Ještě něco bych potřeboval vypálit, ani ne. A teď vozejk. A teď dvě bedny budu potřebovat, to mi nevyjde. Jedna bedna na hopr a druhá bedna na vozík s bednou. Tak jo, já myslím, že to teďka vyjde, že ukončíme úspěšně ten bude bingo. Hopper, ují. A vozík. Ují.
od bingo. Banzai. Takže 45 minut 37 sekund. 12 věcí jsem našel. A když to chci teď ukončit, ještě se najím, abych vám mohl ukázat. No, můžeme se podívat na bingo, je tu někde vyznačené, když dám, jo, musím to znova. Jo, ta uhlopříčka, vidíte ji? Takže tomu jsem to vyhrál a teď, když dám T, kliknu na tu čáru, tak mě to hodí na takový závěr. Ano, je to Lorgon 111. Tady tím nás hodí na ten spawn zpátky a tady je možnost mu přispět donation a tak dále. Jo, takže já zmáčknu zpátky na spawn a ukážem si ještě, jak takhle to vypadá, když ten save spustíte poprvé. Welcome to Minecraft Bingo, Lorgon a tak dále. Když se podíváte na zdi, tak jsou zcela jasně označené info, card, go, T1, T2. Team 1, team 2, červený a modří. Jo? Info, tady si můžete přečíst základní princip. Tady jsou hlavy lidí, co přispěli. Tady, všimněte, tady nic není. Když máš to tlačítko, tak se tu vytvoří čestky, ve kterých je ukázáno, z čeho se to bingo skládá. Items at any difficulty. Tam jsou ještě obtížnosti, které si můžete zvolit. Při jakékoliv obtížnosti se skládá tady z těchto věcí. A pak tu jsou easy, medium, hard v řádcích. Čili když je easy, tak to budou tyhle věci, když medium, tak tyhle věci, jako náhodně z nich něco vybrané. Nebo hard jsou tyhle věci podle obtížnosti. A tady je taky to též tři ještě řady, zase easy, medium, hard. Takže z těchto tří beden jakoby se namixuje to bingo, abyste měli představu, co vás čeká. To je info část. Pak je tu kardová část, kde popisuje právě ty režimy. Lockout je ten režim, kdy si těma piškvorkovitým stylem ty dva týmy navzájem brání v dokončení pětice. Tady se dá volit jednoduché karty nebo těžší karty a vybíráte si standardní moc nebo lockout moc. Lockout moc jsem říkal, to je ten piškvorkovitý, standardní je, že si to navzájem nekazíte. A můžete si vybrat easy nebo hard podle toho, na které straně. Tady je zase popisek, tady se dá vyčistit, já mám teďka plný inventář a mám tam to bingo, když to teďka zmáčknu, tak mi to vyčistí inventář a znova čerstvě vygeneruje ty karty. A tady je ten seeded verze. Když máte ten seed, jak jsem říkal, že třeba jsou ty týdenní seedy, kde ti lidi hrajou všichni to tež, tak když zmáčknu tlačítko, tak ono mi to dole řekne, zmáčkněte to kvůli chatu, pak klikněte tady na to click here, ono vám to předepíše příkaz a vy jenom zeditujete to no, třeba bych chtěl seed 111. Tak dám enter a on teď začne generovat set score, jo, a teď jede asi 45 sekund a bude generovat to bingo, teď mi zmizí a teď ho začne generovat jakoby nově pro ten seed 111, že jo, ten určuje přímo konkrétní bingo. Čili to si necháte vygenerovat bingo, takže když začínáte tady a chcete hrát, pokud chcete hrát single, tak tady se můžete vyčistit, což asi nebudete muset, že to bude čisté. A pokud si chcete vygenerovat náhodně, tak si tady vyberte standard mod a buď hard nebo easy. Jo, když hrajete single player. Pokud máte, to vám vygeneruje náhodné bingo kartu. Pokud chcete tu konkrétní, máte ten seed konkrétní, tak tady, přešlukou jsem převáděl, klik, potom chat, kliknout na click here a přepsat to NNN na to číslo, které máte. Počkám, až dojede, už tam je vidět, ne, není. Počkám, až dojede ta generace. Musí to být Minecraft 1.8x, já mám 1.8.7, ten poslední, tak a teď mám, měl bych mít nic, ještě furt. Teď, jo, a mám novou kartu, která odpovídá tomu seedu 111. Každý, kdo zadá seed 111, bude mít tuhle kartu, přesně tu též. No a teď, když už mám vygenerovanou kartu, tak zbývá, kdybyste hráli multiplayer, tak si tady zvolíte ten režim lockout nebo standard a všichni si naklikáte. Myslím, že jeden člověk vlastně klikne a ono to asi všem dá ty karty automaticky, předpokládám. No a tady se přihlašujete do týmu. Můžete červený nebo modrý, s tím, že modrý je modrý je volitelný. Ty týmy můžou mít libovolný počet hráčů, to není omezeno. Tady si vybíráte, k kterému týmu se připojíte. Když hrajete single player, tak se musíte připojit k tomu červenému. Tady je napsáno, že musí být aspoň jeden hráč v červeném týmu. Jo? A modrý je pak už navíc. Když jste dva, tak další je modrý. Ale ten první, a případně single,
ten si dává ten červený. Bílý je pak ještě zvláštní, to je myslím jako, že divák, který není členem žádného týmu a jenom se může dívat na tu mapu a sledovat na ten, na to bingo kartu vlastně a sledovat, jak to ostatní, tak jsem to pochopil, jak to hrajou. Takže já se teď přihlásím do červených, stoupnu na to blík, teď jsem se stal členem týmu červených a tady je pak go, start the game, velké go, a když začnu hrát, tak to teď bude dělat šílené věci, všelijak mi čistit inventáře a generovat a chystat a zatím, jo, to tady bude chvilku poskakovat, teď budu padat dolů. Dokud kolem mě lítají ty zelené bubliny, tak ještě nic nemůžu, nemůžu se hýbat, můžu se akorát rozlížet, ale nemůžu se hýbat. Teďka padám, tady je naznačené, jo, ještě furt nemůžu hrát, nemůžu se hýbat, zkouším, nejde, jenom se rozlížet, ještě mi to za chvilku vrátí, dokud lítají bubliny, tak nic. Takže, ale tady tenhle ten biom tady mě to umístí, takže už se teď můžu rychle dívat, kde co je, co bych mohl rychle, tam jsou dýně, které by se mohly hodit. Jo, a ještě furt to generuje teď a teď bude pim, tak a teď to startuje a můžu hrát. Jo, takže takhle se to hraje. Nemám jasno ještě, jestli když dohraju tu hru, jestli on ten svět znova přegeneruje, nebo jestli tam zůstanou ty posekané stromy ode mě a tak dále. Jestli musím znova nahrát ten nový čerstvý save zpátky, nebo jak to vlastně funguje. A taky nevím, jak se odsud dostat na spawn, když třeba chci přestat, jo, začít hrát, prostě začít hrát zase zpátky, přerušit tu hru, tak samozřejmě můžu znova prostě přepsat ten save tím čerstvým savem, ale třeba odsud předpokládám, že na to bude nějaká finta, nějaký příkaz, který mě tam hodí, ale netuším. Takže tolik Minecraft Bingo. A mějte se. Bye.